Fuck! Ne! Ahoj, jsem Maki a vítám na svojí Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme novou hru Hide or Die. Řekla bych, že to bude něco jako je Hide and Seek a jsem na to zvědavá, protože hraje to s celkem dost lidí a mě to celkem zajímá, co to bude. Akorát tam začne hra. Já jsem si tady vzal free spin, mám nějakých 25 coinů. Já jsem to ještě nestihla. Jsem stupná. Jsem židle. Já jsem hlavička. Ty chytáš nebo ne? Já jsem seeker, ne. No co? No, no jako schováváš se, takhle to chci říct. No, schovávám se, čko. Jsem lavička. Já jsem kytka, ale je úplně na hovno, pardon. Že se nesmíš hejbat. No právě, čko, to chci říct, že mi to přijde jako napad, ale jinak teď... F-ko můžeš dávat, když si chceš schovat za něco jiného. Aha, to bylo rychlý, ale jsem ještě si můžeš pozbírat rychle coiny. To teď jsem nepochopila, proč to tak... Někdo to lefnul, no. Jo, já jsem právě teďka jako nevěděla, co se vlastně stalo. To bylo to hrozný. Hrozný pocit, chápeme se. 25krát, nevím co, jo, 25 nějakých coinů jsem získala. No, tak běž si tady vzít bednu zase. Na skiny. Tak dostanu jako skin jako tím, co já jako můžu chytat. No, buď nůž nebo pistole, že jo. Vojenskýho. Získala jsem vojenský skin. Skvělý. Dobře, tak a teďka se jdu teda schovat. Ale musíš se nechat, že jsou to moc hezký mapy. A řekla bych, že bude i hrozně složitý se za něco jako schovat, nebo spíš takhle. Něco, někoho najít. Ale teda nesmíte se hejbat, což chápu. Takže se nesmím hejbat, nesmíte se vlastně, to je ale napravdu, když se chcete na někoho koukat, ne, třeba se... dole máš kotvu. A dobrý. Tu klikni a normálně si můžeš koukat kolem. Super. Skvělý, to jsi genius. Tam už teda chytá a má teda zbraň a střílí. Tady je dokonce i Battle Pass, kdy vlastně můžete získat nějaký. Tohle si claimu, takže mám další coiny. Oho, získala jsem teda nějakou spooky bednu, takže si vezmeme nějaký skin zase. Celkem hezký skin na nožík. Ten ghost jsem dostal. Já skulls, mám tam lepky. Okej. Do prčic, ona mě našla. No, už taky, musíš kotvu dát pryč a utíkat. Dobrý, tak nic. To já jsem, jak to říct, byla akorát, jo, je možný, že to bylo zrovna něco, kdo mě viděl. Ty máš z první osoby. Jo. A vůbec nevím, kam se jako všichni ostatní jako schovali. To je ale hustý, fakt reálně, to máš z první osoby, jako kdyby si hrála paintball. Oh, jsem ve sprcháči. Dobře, tak ne. A teďka jsem tam zničila nějaký věci a oni se jako despawnuli. No, to jsem si taky toho jsem tam jako všimnul, ale nevím, jak to funguje. Tam tady pochoduje záchod, tak ho zabiju. Počkej, vezmu si kudlu a odkuchám ho, dobrý. Můžeš si brát jako i dvojku, si vezmeš kudlu a jenom kucháš. Aha. Já střílím do všeho a ono to vždycky zmizí, doufám, že mi to nebere nějaký hápka. Jako asi ne, že tamhle nahoře někde je někdo, tyjo, tak teda jo, tam jo, že tam jako za to, asi za... zapískal. Jo, vypadá to a dokonce Iris tu je s náma. Hustý. Jako, hele, je to zase je to něco novýho a je to něco zajímavého, si myslím. No, to by mě teda celkem zajímalo, kde je ten poslední, to bude teďko Se pak schovám, tady, nahoře. Jo. Kde je ten poslední? A, vevnitř. Tam běžím. Jo, obraz to byl. Ale, nevím, tam utíká, tak jste blbci? Aha, já vůbec nevím, že někde někdo utek. Tady utíká, přede mnou. Tak pojď sem! Rychle! Jdu! Musíš rychlejc! Ty vogo! Jo, já jsem ho zabil! Já jsem ho zabil, vidíš to nahoře? Vendali! On mě chce nasrat. Jako zatím to vypadá velice, velice zajímavě. Nebo zatím takhle, velice se mi to líbí. Mně se to líbí, jak je to z té první osoby, no. Je to zase úplně něco jiného. Je fajn, že neumíráte. Já se teda tady přepnu. Na halloweenský ten, to se mi líbí. Až tam makina něco toho žere. Jo, mám tady piškot. A sebereme si další. Sebereme, jako, chci si jako brát další tuhletu bedinku, nebo si šetřit na 150? Šetříme si na 150. Já taky šetřím. Můžete teda tady i votovat teda, co chcete za mapu. Máte tady i nějaký divný obíčko, to zkoušet nebudu. Ale je tady celkem dost jakoby těch bedinek, co můžete teda něco dostat. My jsme nějakým luxusní vile jsme. Co jsem? Hider. Taky. A teďka si za co schovat? No, přemýšlím, za co se schovám.
Ale vůbec mi se nic nenapadá. Kurňa, jsem v hajzlu, no. Protože tady není nic, co bych jako za co bych se mohl schovat, že by to bylo jako ideálně by do toho pasovalo. No, jako taky moc ne. He, uvidíme, jo, teďka jsem tady. A uvidíme. Ono to má totiž trošku třeba, já jsem teďka schovaná, a já to řeknu, máme jenom 2 minuty. Jsem schovaná tady jakoby za kytku venku a no. Ono to má jako úplně jiný tvar. Všechny jsou takový víc rozpláclí a já jsem taková hezky jako koulička. Dobře. Takže je to takový, a vlastně, počkej, oni pískají ty sikři. No, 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 jasně, že jo. Že vlastně si se vám to ukáže to. A co je vůbec ta lahvička dole? Nevím. Co máme vedle té kotvy. Já jsem to už jako jednou klikla. Vůbec nevím, co to je. A teďka jsem jako dvojitá koule mi přijde. To se mi nevím. Dvojitá koule? Hele, já jsem zatím v cajku, no, nevím. Uvidíme. Ježiš, teď už ne, no. Sakra. Joha, já se... Aha, ty můžeš tady dělat ty koule. Jaký koule? No já jsem schovaná za tu kouli a já jsem ji tady vytvořila a jak to říct, ona tam je úplně stejná koule jako já, že jsem ji jako naklonovala. What the fuck, okej, okay, to je zajímavý. Dobře, to je velice zajímavý, tím pádem jako aspoň tam můžete dát stejný, ještě oni to jsou jako 2 koule v sobě, jo, omlám jsem to máčkala víckrát, ale jakože tím pádem můžete jako udělat více toho, že to, chápeme se, jakože je to stejný tvar jako vy, jinak než ne, ale teda je naprat, že když oni teda zapískají a stojí u vás, tak musíte prostě instantně zdrhat. No to je pravda, no. Ale zase je fajn, že nejste na jeden hit, to se mi líbí. Mě zatím nikdo nenašel, zatím mě jsem zatím rád. Taky ne, ale jsi vůbec kde a co? To ti říkat nebudu. Již má 30 sekund Václav, já jsem ti to taky řekla. Já jsem stolek. Ty jsi stolek a řekla bych, že asi někde nahoře. U postýlky. U postýlky. Do prdele, Iris! No. Nestihla jsem se, jak to říct, odkotvit. Odkotvit a zabila mě Iris. Super. No, myslím si, že už mě nikdo nenajde. Jsem celkem dobře schovaný. Tak paráda. Jo, 2 sekundy, no to ne. Paky se přijmo u mě! Fakt? Teďka jsem tam vlezla. Jo, vidím tě vlevo! Úplně si jsem vlezla, tyjo. Čau. Pustý. Cool. Tak tím pádem, vlastně já jsem nezískala nic, protože vlastně jsem chcípla, jako za kojiny, chápeme se, nevadí. No. Kouknem se ještě na ten Battle Pass, teďka si dělám a získala jsem se to, zase jsem získala kojiny ze spinu. Super, že spin máte jednou teda za kousek a jo, bohužel ještě teda další nemám jako otevřený, protože bych musela udělat nějaký ty questy. Což je Open 3 Team, 5 kol, zabit 5 lidí. Což je celkem dost, anebo 25 lidí, to je celkem hodně. No, tak jdeme na to. Škola. Škola. Chválně, co budu? Hydr, klasicky. Já jsem Seeker, takže mi teďka neříkej, kde seš, nebo co seš. No, to bych asi neměl, no. Ale už jsem schovaný. Vlastně já jsem jediná, ne, pokud si dobře jako pamatuju. Měla bys být zatím, no. Tak, aspoň vidíme, jak to funguje. Když dám tohle, to nic. Jak budu pískat? Podle mě píská, ne že ty pískáš samotně. Jako, ale ono samo o sobě píská. Bude to tak tady jako vypadá, no. Tady jsou nějaký dva. Ty bogo. A řekla bych, že budete mít i trošku jiný třeba tvar. Ale je super, že můžete střílet u... Tak! Ne! Jo, vada! Upřímně jsem si nevšimla, jestli vypadáš trošku jinak, ale nevadím. Mě to tady úplně klepalo to srdíčko, to bylo hrozný. Jo? No, jakože v té hře. No ale co, tak co je úplně super, že fakt můžete střílet úplně po všem a jak to mizí, to je úplně cool. No teda, no, to je úplně jako jsem... něco jiného, no, jak to je z první osoby. Tyhle židle jako ne, jo. Jo, a zároveň teda, co mě ještě teda překvapuje, že můžete být jako na zdi, nebo předtím jste byli na zdi. A, pojď sem, popelnice. Nožík, kam jsi zmizel? Do prdele. Vážně tady někdo měl u sebe vidět jako nožíky, VTF? Pojď sem záchode. Pojď sem záchode. Tady je. Mám ho. Ne. Ne, jo. Já ho mám, díky. Ona to byla Iris. Tak to je na prd. To bych nechtěl. Já taky ne. Takže Iris je vlastně záchod. Teď už ne. Ale byla na chvilku záchod, to je pravda. A? Tak to bylo easy. Jako, no celkem dost lidí tam bylo, ale mi přišlo, že ještě jako tam mělo být, ale
Fajn. Mám 92 ze 150. Ještě musím šetřit. Ty kráso, já mám teda jenom 85. Dám si ještě campsite. Chci se schovat tam, kam, kde jsem říkal, že se schovám. Že tak. Jako, hele, upřímně. Jsou to rychlé hry. Jsou tam očividně teda zatím asi jenom 3 mapy. Ale jako nevypadají špatně. Je fajn, že můžete jak střílet, tak i zabít jako na blízko. Zároveň, že vám to vlastně i ukazuje, kde ten člověk je. To je jako vlastně, když nám to v nějakém hidencíku, že ukazuje třeba, jsou to, třeba je to krabice ještě. A teďka hledáte tu krabici. Jo, nebo tak. Takže to si myslím, že je jako fajn. Proč jsem jako strom? Já chtěla být něco jiný, ale... Ajajajajajajajaj. A, Venda chytá? Jo. Dobrá, my se jdeme schovat teda sem. Tak, kde vás mám? Vytáhnul jsem tu bambitku. Vytáhnu si bambitku. Ok, hned na spavnu tady jsou dva lidi, takže easy. Prostě oho. Co nehrajou, no. Tak, my celkem máme dost dobrý výhled. Výhled? A jako je pravda, že oni tam byli předtím u mě taky. Takže máš výhled, než jo? Na tu věž. No, říkáš výhled, ne? No, říkám, no. Ok, tak ty jsi fakt až takhle nahoře? Maki? Rozhodně ne. Kam jsi skočila? Maki? Ne. Vážně? Dobrý ne! Ale dobře. Nemáš říkat, že máš dobrý výhled, jo? Už jsi se mi prozradila tímhle. To mi nevadí. Takže teďko bojujeme spolu. A jo. Tak ví to, jsme s Vendou proti sobě. Ježiště, tak... Tak. Penku někdo. Já tady mám lampu. Já nemůžu být moje postava trošku rychlejší? No, asi ne. Jo, ty vogo, já na tu Iris mám štěstí. Ty vole. Oh, sorry, Iris. Mám hold na ní štěstí. Ty vole, kam se schoval? Tamhle ta postel podělaná, já už ji vidím. Jo, a nožíkem teda tu osobu dáš na jeden hit. Pistolkou ne. Jo, přesně tak. Od takže chápu, že je prostě asi lepší používat nožík. Zničíme tady úplně všechno. Maria, kurňa, to už mi fakt vytáčelo. A tady to zase může být nějaký ten obraz, že jo? Tamhle někdo byl. Mám dalšího. Jo, dobře, ty. Nevím, kde ještě někdo je. Ha? Vyhrál jsem. Venda byl dobrý. Dáme si ještě jednu hru. Mě to baví. Dáme si ještě Kováže. Jednu hru. Jo. A navíc budu mít další spin, takže to je pro mě zase jako fajn. Že aspoň je možná šance, že bych mohla dostat další coiny. Tak, možná si projdeme víc ten mall. Ten jsme si moc neprošli, teda já jsem si je aspoň moc neprošla. A budu se muset teda schovat trošku jako lépe než předtím. Tak, co teďko budu? Já půjdu někam jinam. To se nedivím. A jo, dobrý, jsem hajder. Schovávám se. Ale já si jdu sebrat co nejvíc těch coinů, já chci mít tu bednu za 150. Jsem nedivím, no. Jako, ale sbíráš jenom po jednom, ne? Hej, tady, když bych se schovala sem, tak mě jako nemůžu vidět. Neměli by mít možnost, určitě. Ty vogo, já jsem asi našla dobrý spot, tak uvidíme. Nebudu předbíhat, ale vlastně jako ve výsledku já tam vlastně nejsem. Ale taky záleží, jestli to umí prostřelit, což asi jako pravděpodobně jo. Ale pokud tady nikdo nebude chodit, tak si aspoň můžu chodit takhle pro ty coiny. A vždycky jsem pak zalíst nenápadně. Ty vole, já mám teďko mega dobrý spot, jestli se mi to podařilo. Ty kráso. Dobře, mám spin, já si dám rovnou spin. Uvidíme, pravda, co já dostanu. Taky. Prosím, to jsou kojiny, ne, a nebo bedinka. Dostal jsem dva další spiny, tak uvidíme. Mhm, tak jsme vyhráli. To je taková škoda, zrovna jsem byla fakt schovaná jako do... Mendova, že dostal jsem sebe. Jako vážně. Já byla květina schovaná v té lince. Kriste. Dobrý, no, já jsem dostal bedínku a ještě si otevřu jednou, když mám ty dva spiny. Dostal jsem 25 coinů, tak to je fajn. Mě chybí 30 coinů, což je hrozná škoda. Ale já bych to asi tady neprodlužovala, já bych to tady asi ukončila. Rozhodně se k tomuhle tomu vrátíme, protože se mi to líbí. Ale mohli by přidat samozřejmě více her, ale uvidíme do budoucna. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.